Pojď, pojď se jí zapojit, pojď víc běhat! Pojď, pojď Smiti, pojď! Pojď, pojď, no! Ježišmarja! Pojď, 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 dobrý start! Pojď se drepit, to musíme, takhle nesmíme nechat vůbec hrát! Musíme víc běhat, víc dotírat na ně! Lesný, ty vole, hrozný! Jedno, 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 j
Halčus! Hejčo, Boho! Odražené nikdo! Noves, ano, stůj tam! Nenech to spadne! Neutíkej! Ano! Hej! Vrať!
Přidáme!
Přidáme, jo? Přidáme! Přidám! Tome Řetkyč, pojď. Smety. Smety na hrot. Honzovi. Ondro, pojď levou zálohu. Koho? Peťo, s Radkem sebe. Který čtyři zálohu, Peťo. Jo. 13, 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
Peťo, pak si se spekl odražený. Jo, když dá dlouhej. A pojď, pojď, pojď. Kašku, až nepíše. Jo, až nepíše. Ty to nebudeš do kudry klid. Luky, dobře, klid. Klid. Radíš tam vlesu. Pojď, jede. Tohle nemá smysl se dohodu a pojďte makat, vole. Pojď, pojď. Pojď. Hej, tu záda. Nalezla! U Michala jsme ještě nevyužili za 15 minut! Pojď! Hrajeme, jo, hrajeme! Klid, hej, Marčus! Peťa! Klid, Peťo, zakrej, zakrej! Ano, hodil nožka, nožka hrej! Kde Peťa, Peťa? Odlava. Kubo, nechci to tam, Kubo, klidu! Pojď, pojď, tlak, tlak na něj! Pojď! Ukračuj! Je ty Michal, zůstaneme tady, jo? Ty vole, to je hranská, to by se... Ano, Roman!
Já řeknu, kdo to byl. Necouvejte! Boďo, Boďo, hlídej si to! Necouvej! Pojďte dobře! Sečo, pojď blíž ke klukům! Tak, stačí, stačí! Táďo! Táďo! Tak, ještě! Tam se posuneš! Tady je Mačus, místo levého, jo? Ne, ty budeš nás zadu. Suči, máme Radka vzadu, jo? Radio, stopera teda, jo? Radio, klid! Dopaš na to, Luky! Luky! Musíme to tak? Radio, skvěle. Pojď, ještě to není úplně ztracený. Pojď to zkusit! Já jsem teda teď tady na šláně. Počet! Kuču! Míro, kuču! Jak to můžu vůbec? Neděl, jdi za něj! Zakrej, zakrej, klid! Dobre, výborně! Pojď ven!
Zakrej! Sej, do vodě už jde! Ty to se čadá! Hraj fotbal! Ivanová! Malčus! Odskoč si! Ano! Klid!
můžeš, Láďo. Ono. Chodíš to chceš, Dani, máš to, máš. Peťo, obražený! Jste, Dani, dobře. Ty čo, hola. Já jsem vydal hodně za to zaučit. Hoďo, to plň do tento. Hoďo. Dani, pojď do prostě. Dani, pojď tam ještě dáš gol. Dobrý, dobrý, dobrý. Jdeme, Láďo, Peťo, výborně. Seťo. Zlučí. Peťo. Dáme, jo. Ono. Prostě to. Pojď přes něj!
hraj. Teď to má dát, to je jasný, ale je daleko, že jo? To je právě ten problém. Nenech ho, nenech! Do něj! Jdeme, jo? Pojď, pane! Opět!
No jasný. Ondro, dej gola. To říkám. Nehráš gola, ty ano. Tak sama nesedíš na pivě. Ne, je stopera, jo, nehráš gola. Ano, ano, Dymi, chtěj mezi. Pojď, nemusíš tolik k němu. Ano, pojď. Pojď, Meďo, kde jsi? Pokračuj. Pojď. No, on hráši. Tady já. Dymi, zkusí. Dobře, Peťo, dobře. Ano, no, Peťo. Tady jedna, hrajeme fotbal. 0-0 musíme hrát. Jo, tady to přesně, to je ono. Hele. Díra zprava, zprava ho máš. Pojď, posuň to, Boďo, to je ono. Hej, ano, Meďo, pojď, dělej! Pojď, nejme otočit. Dymi, pojď. Tak, dobře, Dymi, dobře. Kada! Dobře, Johnny. Pojď mu pomoct! Nahoru! Skvěle! Meďo, levou, pojď doleva. No, pojď. Jo, to skvěle? No jo, krásně. Vím, že ale mladý byl dělat půl toho klíči, a levou takhle, jako tam byl dál, než tohle, tady to, je těžký, ne? Tam dostal tamhle balonu. Tohle rozdíl, tak jsem si postavit, abych to měl takhle. Hele. To bylo brčko. To jsi štávecký ruskovaný, dobře. To už nemá v noze, to už vše to. Pojď. Jo. Co? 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 Co